Já se jmenuji DarkApple.cze a tady je jedno malé oznámení, že na mém kanále Filip Pešek končím. Automaticky vám do popisku videa dávám stránku, která vás přesměruje na můj nový kanál, která se jmenuje Dark Game Studio. Takže už můžete dát na Filipovi Peškovi unsubscribe a já vám všem děkuju, myslím, že za 7 odběratelů je pro mě neuvěřitelné, já jsem říkal, tady nebudu mít ani 3, ale mám 7, což už si považuji za hodně dobrý číslo. Takže to je vlastně, nekončím a no, uvidíme se u nového kanálu. Takže vám všem děkuju a čau.